Základní škola Komenského oslavila 65 let od svého založení. Děti z Otrokovické Mánesky zaspívali seniorům koledy. A v mateřské škole Otrokovice nadělovali dárky studenti z univerzity. Dobrý den, vítejte u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Tentokrát se vše ponese ve slavnostní vánoční atmosféře. A podíváme se hlavně do našich základních a mateřských škol, kde to Vánocemi žilo téměř na každém kroku. V základní škole Komenského si spojili adventní čas s oslavou výročí jejího založení. A od toho okamžiku uplynulo letos již 65 let. Děti společně s pedagogy si proto připravili pestré pásmo písniček a dalších vystoupení. Dneska jsme slavili 65. výročí, které bylo teda oslavou naší práce už dlouholeté a samozřejmě k tomu ještě dneska máme den otevřených dveří. Oslavujeme hlavně naši práci. Myslím si, že za náma stojí hodně věcí, které se nám za tu dobu podařilo uskutečnit, ať už je to aplikace nových metod práce, ať už je to pracovní místo paní logopedky, která u nás je neocenitelným přínosem pro naše děti, ať už je to daleko otevřenější a vřelejší, vstřícnější spolupráce s rodiči a myslím si, že je to dostačující. V jakém stavu je v současnosti speciální pedagogika? Já si myslím, že už se to lepší. Tak jak si prošla nedávno opravdu nelehkým vývojem, kdy hledala své místo v systému českého školství, tak si myslím, že konečně, a pevně spíš tomu věřím, že konečně nacházíme klid a své nezastupitelné místo. Paní ředitelka popsala tu situaci v tomto typu školství úplně přesně, protože ta škola není jenom vzdělávací instituci, ale je zároveň zařízením a plné lidi, kteří spolupracují s rodinama, působí takovým terapeutickou funkcí dovnitř těch rodin, působí jako uvozovka odlehčovací službou. A málo kdo v této společnosti si toto uvědomuje, protože těchto dětí je menšina.
Celá základní škola Tomáše Garrigua Masaryka se před Vánocemi sešla v tamní jídelně. Žáci tam připravili tradiční vánoční bazárek, kde prodávali své vlastnoručně vyrobené ozdoby a další výtvarné předměty. Návštěvníci mohli dokonce ochutnat i něco z kuchařského umění samotných žáků. Dneska tady pořádáme už tradičně vánoční bazárek, kde vlastně děti prodávají své výrobky, na kterých pracují zhruba celé první čtvrtletí. Podílejí se na tom učitelé, většinou práci samozřejmě odvedou děti, ale pomáhají si s učiteli navzájem. Vlastně tento bazárek už se tady pořádá několik let. Ty vlastně využití těch financí se různí. Loni jsme vlastně darovali finance z výtěžku tady tohoto bazárku na organizaci Šťastný úsměv ve Zlíně. Letos jsme si vybrali dětské centrum ve Zlíně, protože chceme pomáhat na víc místech, které se vlastně stará o děti ze znevýhodněných rodin a tak dále. Podílí se všechny ročníky bez výjimky, první až devátá třída. A kromě těch různých výrobků jsou tady navíc k vidění třeba i takové různé kulinářské speciality, jako jsou palačinky, jsou tady letos poprvé mini hot dogy a třeba punč se tady dá koupit, takže je tady toho opravdu hodně. Školáci z Otrokovické Mánesky se vydali zpestřit adventní čas obyvatelům seniorů. Pro babičky a dědečky si připravili pásmo písní a básní i vánočních koled. A tak si nyní můžeme jednu z nich v podání pěveckého sboru Studánka poslechnout. Dostala jsem o hnědy starý český koled.
Zpátky k lidovým zvykům a starodávným vánočním tradicím se vrátili děti ze základní školy Trávníky. Ti starší z 9. tříd si pro malé prvňáky připravili tematickou hodinu, při které si připomněli, jak se slavili Vánoce před mnoha lety. A to třeba pouštěním ořechových skořápek. Od začátku školního roku probíhá na Trávníkách projekt, ve kterém se kamarádi prváci a deváťáci. Je to už tradiční projekt s názvem Máme nové kamarády, no a je to o tom, že celým školním rokem prolíná spousta akcí, kdy ti velice pomáhají těm malým. No a oblíbená část je ta předvánoční, kde deváťáci z prváky pouští lodičky, chystají malý papírový betlém, prostě připravují se na tu krásnou vánoční atmosféru. A všechny to moc baví. Tak a nyní se podíváme na ty nejmenší, do mateřské školy. Ta otrokovická je totiž zároveň fakultní a tak se studenti z Univerzity Tomáše Bati rozhodli vyrobit pro předškoláky vánoční dárky. A ty jim přišlo předat přímo vedení Ústavu školní pedagogiky. My jsme přišli do Otrokovic společně s kolegami proto, aby jsme odovzdali dětem v tomto krásném předvěnočním čase darčeky, které připravili naši studenti. Jsou to interaktivní hračky, které verím, že poslúžia aj paní učitelkám, aj deťom a vidíte, že děti z nich mají vzadu za nami radost, čo jsme velmi rádi a dúfame, že s nimi budou pracovat počas celého roka. Keďže Otrokovická materská škola má 7 materských škôl, tak verím, že tie hračky sa dostanú aj ostatným deťom a že budú mať z nich radosť. A túto akciu my robievame každý rok. To znamená, že už pravidelne, keďže Otrokovice sú našou fakultnou materskou školou, budú dostávať od nás túto nádielku a verím, že im budú zaujímavým spestrením činnosti edukačnej v materských školách. Jsem ráda, že jako ředitelka mateřské školy Otrokovice, vlastně, která je fakultní mateřskou školou, jsem dneska mohla převzít dárky a hračky, které nám vytvořily studentky Univerzity Tomáše Bati. A vlastně jsem ráda, že tato spolupráce funguje a že můžeme těm 80 studentkám ročně předat svoje zkušenosti jako fakultní učitelky a jsme rádi, že vlastně naučíme ty studentky být učitelkami. Jsem ráda, že vlastně mateřská školka, Otrokovická mateřská školka jako jedna ze dvou ve Zlínském kraji může předávat zkušenosti studentkám z univerzity po dobu již 8 let. Na závěr bych chtěla popřát všem občanům města Otrokovice krásné a klidné prožití vánočních svátků, rozzářené a šťastné děti, ať si Vánoce užijí v pohodě a s rodinou a do nového roku přeji všem hodně zdraví, štěstí, lásky a rodinné pohody. To byla poslední aktualita letošního roku. Ráda se připojuji k přání paní místostarostky a za celý náš kolektiv přeji vám všem šťastné Vánoce a hlavně jen to nejlepší v novém roce. Na viděnou!